Pozdravení, skladba Pavlovi, je tady Františka Pavluše juniora. My pokračujeme dále, protože zdravíme zpěvačky, šikovné děvčata, Dominika Pavlušová, Domi, hezké odpoledne, Danuška Škrobáčková, krásné odpoledne také tobě. No a pojď Ondro, Ondra Krás, mladý zpěvák, šikovný. Ivo se omlouvá, Ivo Ždrobilič je v Americe, tam má nějaké pracovní povinnosti, tylko zdravíme za moře, no co? Pracovně, aby si nikdo nemyslel, že si jenom tak odjede a kapela hraje a on někde toto želať. Tak ano, co je to za muziku? Zdeněk Baťka a František Pavluš junior, to je úvodní skladba, zpívaná tedy. Danuška, Dominika, Ondra,
To bylo pozdravení, co je to za muziku. No a když už je tady mistříňáka, tak samozřejmě musí taky nabídnout ty písničky o mistříně, ten mistřícký dědině a mistříně na dolině. Myslím, že to tak je. Víď, Pavlík. Hezky. Danuš, máš sebou mlužky? Nemáš? Se ptal, protože Danuška je kadeřnice, víte? Jsem si říkal, že dospívá, že by vás tady sjela, kdo budete potřebovat trošku
trošku ostří a to máš nosit sebou, že je funny. To je přesně. Je to možné? Kapelník by potřeboval. Danuš. No, trošku. No právě, já jsem říkal, že ona je holička. No, to vás oholí. Tak, ne, šikovné, šikovné děvče. Je to tak, Slávek Smišovský, dvě krásné skladby, že jo, taky vzdáváme hold. Je dobré nezapomínat na tyto skvělé a báječné autory, protože mají ten svůj krásný rukopis. Tady Samoměnka a poslouchala Frajárenka. Frajárenka na rybíčku.
Děkujem, Danuš. Dobrý? Tady Flases? Jsem si zavolal muziku, zavoj to a to druhé vrťák už jsem si s Dominikou, to už jsem si netroufal. Mě stačilo tak lehce. Zavrtěl jsem si s tvojí ženou. Staryček Sávar zavrtěl. Bratišku, našla jsem si šohajíčka, to je skladba, to je písnička, že jo, krásná. To bude další vrťáček. Lidová, další vrťáček. Miloš Procházka, fenomenální, že jo, muzikant to upravil, tak to bude další vrťáček. Domy, ale teď už nebudu vrtět. Že teď už nebudu vrtět s tebou? Že možná tata skočí. On by se zadýchal, jo? Rád nebíjává,
Anuška Dominika, to bylo krásné, holky. To se tak krásně poslouchá, že? Ten nádherný, tady ty lidovečky, když je to krásně zaspívaný, zahraný. To má člověk radost, nevím, vždycky člověk, lezem ráz po zádech, nevím jak vám, ale prostě tady ty folklorní věci, ty písničky jsou krásné. No, teď nám polezem ráz po zádech určitě, protože František Pavluš junior už se připravuje a vím, že to je jeho oblíbený kousek. Co tam do tebe ten Laďa hučí, Fanny? To je z rodin, to je zprosté? Tak nehuč do něho. No, teď on teď bude hrát solo, slavnou granadu. Cože, aby, co říkal, že ať to neposedeš? Aha. Zas není, tak. Stačí. No dobře, možná tobě stačí, ale
A kdy cvičíš, člověče, když máš dvě děti malé? Večera kde? No doma, děti spí. Počkej, to s dusítkem, jo? A jo, hezky. A usneš u toho? Někdy. No jo, no tak to je dobrý, je to pravda? Nebo si vymýšlá, je to pravda, nebo si vymýšlá? Ne, čeká, až děti usnou a pak cvičí. Pak, no. A co ty na to? Já už spím. Tak? Ty spí... Tak ani tebe neprobudí. Pani, není to tak jednoduché. A proto neber si synečku maluškej ženy, co nám tak krásně hodí, tak nám to tam krásně pasuje. Tam byste se nedivili, to je následující písnička, že jo? To je jasný, a pak si dáme Aničku. Thank you.
naše pejty kosmí, kalavice kalbí, si malovat na suku. Carica Sára, Carica Sára, Carica Sára, jak se s nímče máš. Na suku zajíce, na týdere, tak ve verku a pít, každý poznal tu svoji. Carica Sára, Carica Sára, Carica Sára, jak se s nímče máš. Daruška Ondra. Ondráčku, neboj. Neboj, já se chci zeptat, jak jsi zvykl v Jitřínance? Jak je to dlouho už, jak dlouho zpíváš tady s nima? Půl roku. Půl roku je to. Ondra, jeho rodiče, přátelé, já znám ještě, Ondra nebyl na světě. Myslím, že maminka chodila s bříškem s sebou. To ty si nemůžeš ani pamatovat, dělej tady, to je úplně jasný. Ale oni oba dva zpívali s Dubravinkou, jo, Lada Chrástová a Jirka Chrást, jeho tatínek. A vidíte to, že najednou, jak se to takhle obtočí krásně a dětičky pokračují ve šlepěch svých rodičů. A měl jsi rád dechovku, když jsi byl, já nevím, takový puberťák, jako když ti bylo, já nevím, 14, 15? Jo, bez že někdy ty děti to nesnáší, jo, a pak plyne pár let a vrátí se tam zpátky. Je moje 19, já vím, že já, jo, takhle vlastně. Ale ty studuješ architekturu, viď? Má za sebou zdárně první ročník, přátelé, takže architekt, zpívající architekt. To je krásný. Školy budeš mít zakázek, až to dostuduješ? Toto jsou všechno diváci v produktivním věku, kteří se ti stají stavět, víš? Spíš rekonstruovat. Tam je veselo. David to neřek. Ale řekne nám to holuběnka, která za malinkou chvíličku přiletí. Taková krásná holuběnka, velmi oblíbená. A k tomu pak přidáme ještě další písničku. Tuším, že to bude v Zahrádečce, Robi, v Zahrádečce. Oh,
Děvčata, je teplo, že? Jiní teplo, děvče? Já si to užívám, protože já jsem si odskočila od dětí dneska. A dítě je kde? Kde je? Jedno dítě je tady, jedno, druhé doma. Druhé doma? A kde je Kočárek? To tam je úplná veselá zábava, člověče, domy. Oni ještě dneska pokračují. Jo, a kde? V Mistříně. V Mistříně pokračují? Hezky, aha. Tak se krásně rozehráli, podívejte, Robi už stojí, protože ví, co ho čeká. A tož víme. Robi, to je roku, co hraješ v té Mistříňance, co? Jsi psal rok 67, ty jsi tam nastupoval v roce 68, 9, 70. Takový, tak dlouho hraje v Mistříňance, přátelé, to je věrnost, to je láska. Aby to Peťovi nebylo líto, tak se taky postava, zahrajte si do vaší oblíbenou. Thank you.
Klidně se napisej, sluší ti tomu, že se chlapi na tebe dívat a oni budou ještě hrát, víš? Chviličku. Tak, protože se blížíme opravdu Františku k závěru, že jo? Závěrečná taková prostě písničky na rozloučenou. Prostě a pak vám poděkujeme, kdy vám přinese něco dobrého. Zasadil jsem čeršenku v hůně, zasadil jsem čeršenku v hůně, dali pámu, ona za mě hůně, dali pámu, ona za mě hůně. Zasadil jsem čeršenku v hůně, dali pámu, ona za mě hůně, dali pámu, ona za mě hůně. Keď počala čeršenka rodit, keď počala čeršenka rodit, začal jsem já za svůj milu chodit, začal jsem já za svůj milu chodit. Keď počala čeršenka rodit, začal jsem já za svůj milu chodit, začal jsem já za svůj milu chodit. Dávaj, hore, zpívá holubička.
kvetu zahraje tvá sestra. Místa si jde všechno štínečku, zahraje tvá sestra. Děvčata se na nás usmívají, děvčata se na nás usmívají. Zpívajte, vy nadám na lébaju. Musí dorky, hrajte a zpívajte, vy nadám na lébaju. Děkujeme Ondrovi, děkujeme Františkovi, Eli, teď přichází pár chvíle, už je tady.